Ahoj! Tak já vás vítám u dalšího svatebního videa. Chtěla se vám hrozně moc poděkovat za všechny reakce na to minulý video, což bylo vlastně výběr místa. Já vám se někam dám popisek. Nicméně mám hroznou radost, že očividně vám to pomohlo, protože jste se mě na to dost ptali. Kdybych cokoliv k tomu mohla ještě upřesnit, tak dejte vědět. A dneska jsem se rozhodla, že to vezmu trošičku komplexněji, nebude to už vyloženě ta jedna věc, ale chtěla bych vám tady říct takových pár jako detailů, který se svatbou souvisí, na který byste se měli zaměřit a jsem případně udělala já. Tak jako první, co si myslím, že se svatbou docela dost souvisí, je samozřejmě to plánování jako takový. Jestli vám můžu něco doporučit, tak si udělejte nějaký notýsek, nějaký desky, kam si prostě pravidelně zapisujete nějaké své postřehy. Já jsem třeba ten notýsek měla pořád u sebe, měla jsem ho v kabelce, protože když jsem třeba jela v tramvaj, tak mě napadlo něco, co potřebuji zařídit. Ta strašná výhoda tohohle z toho je, že to nemusíte nosit v hlavě, že prostě jenom otevřete notýsek, zapíšete si, co je potřeba nebo co vás napadlo, protože ono těch věcí, které během té svatby jako přichází a vy zjišťujete, co musíte zařizovat, se nakonec naskytne několik. Ono se to zdá, že jasně, abych měla, nevím, šaty, prstýnky, kytky a jedeme, ale ono s tím souvisí ještě nějaký rozpis aut, kde kdo bude spát, že chcete mít tamhle podvazek. Takže chápejte, že prostě je potřeba se to někam psát, protože věřte mi, že to ušetří vám jako nevěstám podle mě spoustu nervů a stresu. S tím, co dobře mi taky fungovalo, je na mobily funguje aplikace, která se jmenuje Wunderlist. Určitě ji doporučuju, protože tam si můžete psát úkoly a odškrtávat si je, co je hotový. Skvělý na tom je, že to můžete sdílet s kýmkoliv chcete, takže já to třeba nasdílela s Martinem, když bylo něco, co jsem fakt potřebovala, aby zařídil on, nebo jsme měli nějaký rest v zaplacení něčeho a podobně, tak tam jenom zadáte a jak má to jeden z vás udělá, tak to prostě očkrtnete a můžete to vypustit. Pak vidíte i úkoly splněný, takže se k tomu můžete kdykoliv vrátit a překontrolovat si to, což za mě je taky skvělá věc. S plánováním souvisí i různé další aplikace, které jsou na telefon, tak si jenom zadejte wedding a vyjede vám spousta aplikací, které se svatbou souvisí a kde třeba vám to taky trošku usnadňuje v tom, co ještě vám chybí zařídit, co byste měli mít a podobně. Další takový tip, co se týká nějakého plánování, nebo abyste na nic nezapomněli, je kromě našeho blogu a YouTube, kde se snažíme to teďka všechno nějak jako sesumírovat. Dokonce vznikl teda první článek, byl o svatbě, kde jsem vám udělala list věcí, které je potřeba zařídit, kde byste se měli jenom očkrtávat. Tak je i tahle ta knížečka Naše svatba. My tady máme nějakou záložku. Vznikla vlastně od Everbay. A je to naprosto úžasná věc, protože tam se to vlastně zaobírá celým tím průběhem té svatby. Takže když budete prostě vyplňovat, tak byste na ní se měli zapomenout, že tam dávat různý štítečky, například zeleně, co je hotový, červeně, co musíte ještě udělat a podobně. Takže to určitě za mě taky doporučuju. Další věc, která vám může poměrně dost ušetřit práci, jsou koordinátorky. Naše koordinátorka byla Tereza ze svatby s Terezou, která nám právě taky hodně pomáhala v tomhle tom, co je potřeba ještě zařídit, co nám chybí a byla takovej můj jako konzultant, což si myslím, že v tomhle tom je skvělý, protože přece nemě to člověk, který ty svatby dělá, dalo by se říct, skoro denodenně, takže ví, co je potřeba zařídit, co by vám nemělo chybět. A hlavně v ten den té svatby je vám k dispozici a měla by vám pomáhat nějak to všechno zařídit, aby to mělo hladký průběh. Tak, to by bylo od nějakého plánování. Když jsem hledala vlastně, co je potřeba, nebo co bych chtěla mít na svatbě, co mi přijde jako takový hezký nápady, tak je fajn navštívit třeba svatební cirkus. A on se hezky koná podle mě jednou ročně, ale když to hezky vychytáte, tak určitě doporučuji za ní jít podívat, protože tam máte tipy na různé fotografy, kameramany, dorty, kytky, je tam opravdu koordinátorky, je tam opravdu všechno. Já z toho mám půjčenou od mojí kamarádky takovouhle vlastně knížečku, kde jsou svatební rady na zlato. Každý ten člověk, který se nějakým způsobem plánuje svatby, má nějaký produkt, službu, tak tam dal nějakou radu. Pro vás to jsou nejenom rady, ale hlavně i tipy na ty lidi, který třeba můžete oslovit, takže svatební cirkus určitě doporučuji. Co by vám samozřejmě nemělo chybět a co byste měli dělat fakt mezi jako první věcí, jsou pozvánky. My třeba jsme věděli, že budeme mít svatbu do půl roku, viděli jsme už i vlastně termín, ale nevěděli jsme ještě vůbec, co se týče jako organizace a podobně. Takže jsme úplně jako první poslali save the date.
Viděli jsme, že svatba bude 16.6., takže jsme všem poslali jenom klasický e-mail, kde jsme si vyrobili save the date v Canvě. Je to canva.com, kde můžete udělat naprosto cokoliv. Upřímně, když budete šikovní, tak si tam uděláte i pozvánky a nemusíte za to nikomu platit. Takže tam bych se určitě podívala, fakt je to skvělý program. Pro vás je to hrozná úleva v tom save the date, že víte, že ty lidi s tím počítají, ale vy pořád máte ještě čas na to, abyste doladili ty detaily, právě jako jsou ty hostiny, obřady, přejezdy, ubytování a všechno okolo, což zabere vlastně v závěru taky nějaký čas. Takže je fajn tohle to rozeslat. A následně jsme vlastně nechali udělat pozvánky. Mě dělala pozvánky, vlastně i jmenovky, program a všechno moje kamarádka Lucka, která je hrozně šikovná, udělala to naprosto nádherně a přesně podle našich představ. Přiznám se, že nevím, jestli by to udělala vlastně i pro vás, protože se tím vyloženě neživí. Nicméně, když se vám to bude hodně líbit, tak mi dejte vidět a třeba ji můžeme poprosit, jestli by náhodou nechtěla. Ale my jsme chtěli úplně jednoduchý pozvánky, kde vlastně v hlavní roli měl být eukalyptus, který byl vlastně všude na té svatbě, bylo to na stolech, ve vázičkách a podobně. Eukalyptus z toho důvodu, že ho naprosto miluju, mám ho i vytetovaný a Martin to ví, protože mi pořád nosí kytky s eukalyptem, takže jsme se tak nějak shodli. Ne, fakt jsme se shodli, nebylo to jenom moje rozhodnutí. A pak jsme to chtěli úplně čistě zlatý okraje, prostě úplně jednoduchý, protože ta svatba byla v tom rustikálnějším stylu, takže jsme chtěli všechno trošku zachovat i na těch pozvánkách. Pozvánky jsme většinou rozdávali osobně, vždycky jsme se s těma kamarádama, rodinou a podobně sešli. Když to vážně nešlo, když někdo třeba bydlel daleko nebo mimo Prahu, tak jsme mu tu pozvánku poslali mailem. A tady dole na té pozvánce je ještě odkaz na stránky. Já jsem vlastně vytvořila takový svatební stránky, který je strašně jednoduchý udělat, takže se toho opravdu nebojte. Vytvořila jsem je na wix.com, dvojtvx.com. A je to hrozně jednoduchá věc, vy tam vytvoříte úplně web podle sebe. Já vám tady dám ukázku toho, jak to třeba vypadá. Nechci vám tam úplně všechno, protože já se nechci tam říkat třeba všechny detaily, nebo úplně nechci, aby na ty stránky chodil někdo, kdo tam chodit nemá, to tam jsou takové jako osobní věci. Nicméně můžete udělat prostě něco v tomhletom stylu a je to hrozně efektivní. Co pro nás byla obrovská výhoda té stránky je to, že jsme tam mohli aktualizovat informace, měli jsme tam registraci, takže vlastně každý, kdo jsme viděli tu pozvánku dostal, tak tam šel a registroval se, vyplnil, s kým přijede, kolik bude lidí, kde chce spát, jestli chce penzion zajistit, nebo my jsme měli vlastně stanový městečko, takže jestli bude spát ve stanu, tam nakonec vůbec nikdo nespal, nevím, jak se všichni uložili. Ale to bylo pro nás skvělý, protože vy pak nakonec v té aplikaci máte seznam těch hostů, máte to tam i s e-mailama, můžete si to vytisknout, mohli jsme s tím pracovat, takže vy si vlastně celý ten seznam vyexportujete a máte ho k dispozici, takže nám to pak strašně pomohlo, když jsme řešili plán, kdo s kým jak pojede a podobně. Další věc, která je na svatbě potřeba a kterou je potřeba zařizovat trošku včas, je hudba. A my jsme v tomhletom byly jako trošku na vážkách, jak se k tomu postavit, protože vy máte několik možností. První je kapela, a druhá možnost je DJ a třetí možnost je udělat si prostě playlist a ten tam hrát. A my jsme z toho byli docela nervózní, protože většina lidí, vlastně naše koordinátorka nám říkala, že bychom měli mít kapelu nebo DJ, protože ta hudba udělá hrozně moc a prostě vám to tvoří tu atmosféru té svatby. A my jsme se rozmýšleli dlouho z toho důvodu, že jsme nevěděli, jestli to je investice, která je potřeba, protože ono většinou kapela vás vyjde na tak jako, řekla bych, skoro minimálně 15 tisíc, 10, když bude někdo hodně hodnej, nebo to bude nějaký známý. A co se týče DJe, tak to jsme tak poptávali, tak se to pohybovalo na minimálně 7 tisících, jestli se nepletu. A my jsme prostě nevěděli, jestli je to jako potřeba, jestli tam chceme a tak. No nakonec, jak teda říká, jsme se rozmýšleli tak dlouho, že už jsme nikoho nestihli, takže to vlastně zůstalo na nás. A já jsem to vyřešila tak, že jsem na Spotify si různě v tramvaji večer poslouchala různě písničky a ty jsem si ukládala do playlistu, který jsem nazvala Svatba. Kde tam byly všemožní hity, český písničky, byly tam Ploužáky, takový ty fakt jako taneční hudba a podobně. Myslím, že jsem dala dohromady docela hezký playlist, nechci si jako úplně fandit, ale byla to hrozně jako fajn hudba, která nakonec ten večer se ukázala jako naprosto nejlepší řešení. Já vám sem dám odkaz, abyste tu hudbu mohli používat. Pokud máte Spotify, tak jenom najdete tam tohle, tenhle ten playlist a můžete ho na svatbě klidně hrát. Pro nás se to ukázalo jako nejlepší řešení z toho důvodu, že my jsme vlastně měli
takový dvě místa na té svatbě. Byla tam ta hala, nebo ten prostor, kde byly ty stoly, jídlo, svítbary a podobně. A pak byla terasa. Nám celou dobu hrála vlastně hudba jak vevnitř, tak venku, kde nakonec jeden z našich hostů vzal sebou obrovský bedny a vlastně dělal nám tam DJ, za což teda mu hrozně děkuju, protože nakonec jsme většinu času byli venku, protože bylo hezky, takže jsme poslouchali vlastně písničky tam a já jsem si říkala, že kdyby tam byla kapela, tak by to nakonec bylo vlastně hrozně možná nepříjemný, protože by lidi museli násilně jakoby být vevnitř, aby jim to nebylo blbý vůči té kapele, která tam hrála. Takže pro nás to ukázalo jako nejlepší řešení. Otázka je, jak to budete mít vy, jestli víte, co dobu budete v hale, budete tam chtít mít, nebo v hale, pardon, uvnitř, a budete tam chtít mít nějaký jakože program, tak asi klidně nějakou kapelu na hodinku, na dvě si pronajměte. My jsme ji nepotřebovali a já jsem fakt ráda, že jsme tu investici nakonec vynechali, protože jsme ušetřili. A co se týče hostiny, ty jsme měli vlastně jenom s rodinou, tam jsem to asi vyřešila tak, že tou hostinou za mnou přibyla koordinátorka, jestli mám nějakou flešku nebo hudbu s písničkama na tu hostinu. Já jsem ji neměla, takže to jsem udělala bylo, že jsem otevřela Spotify, napsala jsem lunch wedding a našlo mi to strašně playlistu, kde byla naprosto perfektní hudba pro hostinu. Byl tam takovej jazz, byla tam taková pohodová hudba, která se k tomu jídlu hodí. Takže jsme vlastně zapli jenom to do bedínek a bylo vystaráno, takže všechno se dá vyřešit, určitě tohle to není nic, kvůli čemu byste měli panikařit. Teďka se přesuneme už na tu svatbu, protože já bych vám chtěla říct nějaký detaily, co my jsme tam měli a na který je třeba fajn myslet. Jsou to takový detaily, neříkám, že je potřeba říct to s velkým předstihem, ale něco z toho jsou věci, které třeba bylo potřeba objednat, bylo tam trošku, aby nám stihli dorazit. Jedna z věcí, kterou jsem na svatbě chtěla mít, byla kniha hostů, do které by lidi, nebo vlastně hosti, mohli lepit fotky z Instaxu a psát nám tam různý vzkazy. Takže my jsme vlastně koupili knihu hostů, já jsem koupila takovouhle, chtěla jsem ji zase mít jednoduchou, ona má takový kartonový desky a mně přišla hrozně hezká, přišla mi jednoduchá, je z Flair, kde jich najdete teda spoustu, já jsem si vybrala tuhle tu od Zuza Design. Ta myšlenka je teda takováhle, že lidi vám tam píšou a vloží tam tu fotku s nějakým přáním. Je to pak hrozně hezký, když jste doma prohlížíte, čtete, zase si připomenete ten okamžik a je to takový prostě vaše na památku. A k tomu je možný si pronajmout, já jsem měla teda pronajatý v té době, teďka už mám svůj, protože jsem ho dostala jako svatební dar. Pronajala jsem si Instax. To pronajmutí Instaxu jako takového je zadarmo, jediné za co platíte jsou snímky, takže záleží na vás, kolik budete mít hostů, kolik snímků pořídíte. Upřímně, nemáme tam zdaleka všechny hosty, jestli tam je ani ne polovina, protože ty lidi během toho buď si toho nevšimnou, zapomenou a podobně. Takže si myslím, že není potřeba kupovat tolik snímků, kolik je lidí. Na druhou stranu dost lidí se vlastně taky fotilo a třeba tu fotku si vzali na památku oni sami domů. Nám tam teda vzniklo jako spoustu fotek, hrozně hezkých. My jsme se třeba s Máťou fotili, vlastně ve Smolotelech je takovej ten starý zámek, o kterém jsem už psala, a říkala, tak jsme tam fotili takhle vlastně spolu fotky. Další věc, kterou jsme na svatbě chtěli mít, tak byl gentleman bar a sweet bar. Gentleman bar tam měl být vlastně pro chlapy, ten gentleman bar byl udělaný na zahradě venku, byly na něm whisky, byly tam doutníky, celou dobu tam fakt kolem toho někdo stál a ty chlapy tam byly snad celou dobu. Kdykoliv jsem hledala ženicha, manžela, tak jsem ho většinou našla tam. Takže to je takový jako hezký záchytný místečko. Kromě gentleman baru jsme tam chtěli mít i sweet bar, kde by zase vlastně byly sladkosti. Byl tam celou dobu vlastně i dort, než jsme ho začali krájet. Ale o tom sweet baru vám budu říkat až v dalším videu, protože tam pro vás mám ještě, co jsme s Martinem před svatbou natočili ochutnávku. A myslím si, že to docela pobavíte. Myslím si, že víc než ochutnávka je to spíš nahlídnutí do našeho vztahu. Takže to bude až následující video, který by mělo být ještě v tomhletom týdnu. A další takovej detail, který jsem chtěla, aby na té svatbě byl, jsem se inspirovala u své kamarádky Klárky, tak bylo to, že jsme vlastně na toalety dali krabičky, ve kterým byly různé hygienické potřeby. Byly tam deodoranty, laky na vlasy, pro pány gely, různé krémy, krém na ruce, krém na tělo, byly tam, ježišmarad, co jsme tam ještě měli, spray proti komárům, holky tam měly, že jo, vložky, takový ty prostě dámský věci. Takže tam spíš bylo pro ně a bylo tam z důvodu, že jsem chtěla, aby se ty lidi během toho večera a během toho celého dne cítili dobře. Protože samozřejmě, když tancujete, je tam vedro, jste v oblecích,
tak když si připadáte prostě, já nevím, spocený nebo něco, jak vám tam není úplně příjemný, takže se můžete jít vlastně kdekoliv jako osvěžit na tu toaletu, kde byly všechny ty potřeby. Myslím si, že to je fajn, mě to všudy všeho, fakt jsem nakoupila prostě velký krabice a stálo mi to třeba 1200. Myslím si, že v té drogerce si myslel, že jsem blázen, protože že to budu někde prodávat, ale myslím si, že to jako se vyplatí, nemusíte kupovat nějaký extra prostě úžasné věci. DM-ko má hrozně vonavý deodoranty, různý spreje, takže když koupíte tu jako DM-ko produkty, tak to bude, tak to ten účel určitě splní, takový, jaký má. Další věc, která je hrozně hezká, která podle mě dodá takovou tu atmosféru a zase skoro nic vás to nestojí, je to, že my třeba při prvním tanci jsme měli připravený okvětní lístky, které na nás ty hosti mohli házet. Já jsem si samozřejmě představovala takový ty fotky, jak tancujeme a kolem nás jsou ty prskavky. Nicméně, když máte svatbu v létě, tak byste čekali sakra dlouho na první tanec a to jsem nechtěla. Já už jsem to chtěla mít upřímně docela za sebou, protože po tom prvním tanci pro mě teprve začala zábava, protože jsem viděla, že už můžu pít, ano, pít, panákovat, bavit se, tancovat, převlíst se a cokoliv. Takže my jsme to udělali trošičku dřív ten první tanec, aby potom už vlastně se všichni mohli uvolnit a nemuselo se myslet na nějaký program a na nějaký harmonogram. A pokud budete mít třeba to štěstí, že už se bude stmívat trošičku dřív, tak určitě doporučuji nakoupit prskavky. My prskavky jsme měli teda taky a využili jsme je nakonec večer, kdy už poměrně dost jako opilí jsme probíhali takovým tunelem, který nám vlastně dělali hosti a bylo to hrozně hezký, bylo to vlastně hrozná sranda, já vůbec nevím. Vlastně jsme běhali pořád tam a zpátky, ale v tu chvíli to bylo hrozně hezký a my jsme z toho fakt užili. Na ty prskavky jsem koupila ještě vlastně od Zoza Design, ona má takový na to jakoby cedulky, vám dám ukázku. Stojí to zase skoro 0,0 nic, takže pokud se ho chcete doladit, mít to opravdu jako perfektní, tak určitě doporučuji koupit a pár prskavek tím ozdobit. Nemusí to být na každý, ale až to bude v nějakým tom kyblíčku, tak to určitě bude vypadat moc pěkně. No a to bude teda z dnešního svatebního zase takového speciálu všechno. Nebojte se, je toho ještě hrozně moc v plánu, mám pro vás fotografy, kameramana, výběr šatů, výběr prstýnků, květiny, takže se máte na co těšit. Akorát to zvládám zpracovávat prostě postupně, protože dost toho ještě vyžaduje nějaký trošičku přípravu, abych vám opravdu tady řekla všechno, co bych chtěla, abyste věděli, takže mi dejte čas, ale pracuji na tom. Kdybyste měli jakýkoliv otázky, jak už jsem říkala, do komentářů, pokud se vám ten typ videí líbí, tak budu ráda za like, protože pro mě je to taková zpětná vazba k tomu, jestli to vůbec má smysl nebo ne, jestli vám to něco dává. Takže za to budu moc ráda. Určitě odebírejte, pokud tak ještě neděláte, protože se tak dozvíte, kdy jaký video vyjde a nic vám neuteče. Já vám přeju krásný týden, užijte si prodloužený víkend. Doufám, že jedete někam si odpočinout, vyrelaxovat se a uvidíme se pravděpodobně zase v neděli. Tak jo, mějte se hezky a krásný den.